I vyšel kůň synavý a toho, který na něm seděl, jméno bylo smrt a lidé šli za ním. I dáno jest jemu moc nad čtvrtým dílem země. Vyjel přemáhá je, aby přemáhal. I vyjel, aby mordoval mečem a hladem a morem a šelmami zemskými. A tak tomu bylo dosud a tak tomu je i nyní. Slyšte, vy potracenci života, vy ztracené dcery světla. Všichni jsme již mrtví, všichni jsme ztraceni, naše životy ani nezačaly, nikdo nežije v tomto údolí, mlh, skinu, sas, všechno, co spatří naše oči, je strnulé, bez života. Všichni jsme mrtví, ale slyšte uchem, vy jste rozumem, protože stále je tady náš Pán, Boží světlo, které nám ukazuje pravý život. Byl to náš Pán, který viděl, jak oheň a síru čtící zaň kapitalismu ničí tento svět. Byl to náš Pán, který vstál ruku a blesky srazily 9 hlav té hrozné saně. Ale z každé rány toho netvora vylezlo 9 dalších hlav, kterých teď bylo 81. I promluvil Pán hlasem hromu a blesky srazily všechny další hlavy té hrozné saně, která se zase začala uzdravovat a jejich hlav teď bylo 666. I tu náš Pán pohledl, že ve svých morách drží všechny naše lidi, drží celý svět. A tak vstál své ruce a vztyčil závoj. Závoj! Závoj, který nás drží v této bídné zemi. Závoj, který nás obaluje šílenstvím. Závoj, který nás dělí od mystéria pravého života. Toto je falešná smrt, toto není život, toto není ani mizérie. Bídnost se druží ke špatnému životu. Životu my nemáme ani to, jsme osamělí. Opuštění je konec, tady nic není, jenom neštěstí a zmar. Ale v těchto časech, v těchto strašlivých časech nicoty a temnoty jsme my, Boží potomci, byli poctěni stranou. Strana, která nám přivedla řád. Strana, jež nám dala pravidla. Strana, jež nám ukázala závoj. A ukázala nám, že můžeme dojít štěstí v ráji. Strana, která nám dává ušlechtilou práci, již můžeme vykonávat ve jménu své svobody, ve jménu svých pravých životů. Poctivá služba straně, ať dá význam naší smrti, vyrvěme se s tlamy hrozivé saně, jež nás svírá. Zanikejme s úsměvem, protože náš skon je pouze domnělý. Naše smrt je vstupem do ráje. Dostaňme se za závoj, tady nás nic nečeká. Pomysleme svými mdlými dušemi na ten ráj, na našeho Pána. Pomysleme na ten ráj, kde stojí náš Pán a kyne nám jako sobě rovnému. Pomyslete, co z něj dělá Boha. Život, ten život, který nám všem bude dán. Budeme sami sobě Bohem v jeho ráji. To je náš cíl, to hlásá strana, to je náš vyvolený, zaslíbený ráj. Žijeme od tohoto okamžiku a žijeme navždy. Jestliže draka nemůžeme porazit, vyrvěme se z jeho tlamy, utečme z jeho stínové sluje. Žijeme v ráji za závojem, dojdeme tam skrze vlastní zánik. Služme zániku jako vlastní svobodě. Nic než zánik, nic než zánik, nic než zánik. Skon! Skon!
který nám daroval slovo zániku. Mluvil o tom, o čem se mluví již v odchodu božím, budiž toto písmo navždy pochváleno a navždy živé. Mluvil o prázdnotě v lidském srdci, o prázdném jazyku, který neustále plodí další a další prázdná slova. Tak jako hanebná kurva plodí další zbytečné děti, které se rodí do mrzké existence a nemají žádný užitek, není to pro ně žádná práce. Mluvil o zkaženosti světa před závojem, mluvil o hnisu našich lásek, o hnusu našich spojení, o zvratcí našich smrti a zvratcí našich srdcí. Mluvil o tom, že jsme ta nejposlednější špína v očích božích. Chtěl jsem se probudit, chtěl jsem si stýskat, chtěl jsem slzami vyplavit všechny, žal nad těmi krutými slovy, ale tryzna mě držel v zajetí svého pohledu a pokračoval dál. Mluvil o dnu, který přijde již brzy, kdy vznešený cíl bude sražen nuzným prostředkem, kdy nejvyšší bude zlomený červem. Mluvil o dobách chaosu, které promění tento svět v ještě větší trosky, kdy nezbyde než krutá zaň. Mluvil o tom, co my všichni zažijeme. Ne někdo v daleké budoucnosti, ale my, přímo my, ještě před dobou našich dětí. Mluvil ale o naději, která vzejde z těch hnisavých řadů. Mluvil o tom, že přijde další prorok, naše záchrana. Záchrana, která vzejde ze strany všechna znamení, která jsem četl, se ubírají. Ubírají tímto směrem všechna znamení, která nám napovídají. Odrodila zvířata se ubírají k pravé pravdě, že přijde prorok v krvi chaosu a ohni a zachrání nás. Jsme svorní služebníci strany, jsme zarputěle milující, věřící a ti, kdo za svého života dojdou spasení, opravdového života, bez zániku. Ale jsou to odrodilci, taková špína, takový hnus, takový zlolajníci, zvratky, špína, teroristi, podvodníci, hajzli, to jsou takové krávé trosky, vývratky těch nejnižších existencí, ze kterých každý opravdový člověk musí bytostně zvracet. Vznikají z nicoty a nemají žádnou hodnotu. Věří, že teď jsou živí a trpí, protože jim někdo něco dluží. Lpí na falešné smrti, lpí na tomto veselém životě. Je to k pláči, ale my k těm proměněncům nebudeme chovat zášť. Nebudeme z jejich bytostí propadat zoufalství. My je přijmeme. My je budeme milovat. My je odevzdáme pravému životu. My je z lásky, jež k ním cítíme, všechny zabijeme. Všechny popravíme. Všechny přesvědčíme o tom, že tady je jenom bídnost. Všem dáme nový život. My jim s úsměvem, láskou a otevřeným srdcem darujeme opravdový život zadar.